klimatická krize je over. Že jako správný majitel máš tu unavenou odhajlování, nemůžeš takhle furt zvedat zbytečně. A už jsem šmelil se samolepkama jako 11-12 letý kluk, jo, a vexloval. Je over. Šmelil se samolepkama a vexloval. Klimatická krize je over. A už jsem šmelil se samolepkama jako 11-12 letý kluk, jo. Vážení a milí spoluobčané, rád bych vás jako v tento den každoročně pozdravil a popřál vám klidný, šťastný a úspěšný nový rok. Rád bych se s vámi podělil o to, jak to vnímám já.